Podle charakteru pečetě můžu usuzovat, že zhodil někdy v noci. Tak jdeme hledat parůšky. Tady jeden leží. No, tak to je mazec. Tak to je úžasný. Ježiš. Na to jsou obvody. Těžkej, hrubě přes 300 gramů. No to je krása. To je krása. Ten obvod, ten odhaduji minimálně 27 cm. No to je úžasný. Úžasný parametry. A jdeme hledat druhý parůžek. Tak to je mazec. Nechal ho v krmítku. Tak to má být. Tak to je úžasný. No jo, ten je taky krásný. No ten je taky krásný. No těžkej. Takže tady máme oba dva párové parůžky. No to je hrubě přes 200 bodů. 210, 220. Jenom ty zhozí mají přes 600 gramů minimálně. No tak jdeme udělat objemí a hmotnost a vodovou hodnotu. Takže nyní jdeme dělat objem parušků na základě volumetrické metody. Jak vidíte, parušky jsem svázal, vyčistil od nečistot, zejména v oblasti růží, tak, aby bylo měření co nejpřesnější. Digitální váha je vynulovaná. Takže zavěsíme parušky na háčky. Tak, podíváme se na hmotnost. 615 gramů. Tuto hmotnost si hned zapíšu. 615. A spustím parušky pod vodu. Tak parušky musí být samozřejmě celý pod vodou a musíme dbát na to, aby se parušky nedotýkaly dna nádobí a nebo jeho stěny. Takže teďka to máme v pořádku. Uděláme odečet 260. Hned zapíšu 260. Tak parušky můžu zvednout, okapat.
a spočítáme objem parůžků. Takže 615 minus 260 rovná se 355 cm krychlových. Takže to je úžasný objem. Tím jsem ani nepočítal, že bude tak vysoký. No, jinak hmotnost a objem parůžků není v tuto chvíli samozřejmě konstantní a bude se měnit v závislosti na vysychání parůžků. Já nechám parůžky obodovat Mezinárodní hodnotitelskou komisí někdy na jaře, takže uvidíme, jaká bude výsledná bodová hodnota trofeje. Jinak si myslím, že na základě mých výpočtů by mohla dosáhnout kolem 210 bodů. No, každopádně je to trofej nejsilnějšího srnce na světě, kterou kdy srnec vyprodukoval v zajetí.